Vítejte u dnešního vlogu o Legu. Dnes se s vámi musím podělit o jednu super zprávu. Teďka vidíte, jak rozbaluju balíček, který jsem zakoupil. V zásilce je Lego v hodnotě 2000 korun a mně se ho podařilo sehnat za 300 korun. Tak vám ukážu teďka tady inzerát. Můžete vidět cenu 300 korun. Hned tak se ten inzerát objevil, volal jsem pánovi, dohodli jsme se a on mi to zaslal. Nakonec jsem pánovi poslal 500, včetně dopravy, to znamená, že set, který stál původně nebo stojí 2000 korun, já jsem koupil za 500. Set, jak vidíte, tak je kompletní, obsahuje obě auta, všechny panáčky a oba dva návody. No, není k tomu krabice, ale to nevadí. Set jsem hned rozebral, rozstřídil jsem to na kosky bez potisku a s potiskem, jdu to Lego umít a brzo ho uvidíte složeným některém z dalších Lego vlogů. Když se podíváme na aktuální stav setu, které mi chybí v této sbírce Speed Champions, tak se mi podařilo tedy sehnat tento set, o kterém jsem mluvil, a ještě jeden, tak se na něj pojďme podívat. Jedná se jenom o malý polybag, je to Lamborghini Huracán, koupil jsem ho za 150 korun. A koupil jsem ho hlavně proto, abych zkompletoval tuto část té sbírky Speed Champions, abych měl kompletní 4 polybagy. Takže teďka vidíte, že už je mám hezky kompletní, všechny 4. Tyto dva sety se mi tedy podařilo sehnat a pak jsem narazil na ještě jeden. Ten byl taky za velmi dobrou cenu. Nový, zabalený, standardně se prodává něco kolem 2000 a paní ho měla za 1350, ale tý jsem psal, tam se mi nepodařilo dohodnout. Dále jsem se věnoval tomu, že jsem si připravoval tyto dvě zadní stěny, které pasují do setu hračkářství. Chci to hračkářství umístit do města a v tom setu originálním tam ty zadní stěny chybí, tak proto jsem si je připravil a tady můžete vidět, jak to vypadá, když je tam nasadím. A pokud máte rádi auta nebo sety do města, tak na webu Ideas jsem našel tento set, který teďka zde vidíte. Už má skoro 10 000 podporovatelů a přijde mi velmi zajímavý, že by hezky mohl padnout do města. Tak pokud se vám líbí, tak můžete pro ně hlasovat. Já už jsem tak udělal. Je součástí jsou toho i 3 pěkný starší auta, tak si myslím, že by se to hezky mohlo hodit do města. To už je vše z dnešního vlogu o Legu. Pokud se vám tento vlog líbí, dejte like, nezapomeňte dát odběr nebo napište mi komentář a já se budu těšit u příštího videa.